Takže ahoj lidi, já vás zdravím a tady vlastně vítejte u vlastně prvního videa tady toho serveru. Kdo má hamači, tak se připojte. ID je Honza 600, heslo Honza 6 a IP je 25.0.0.103 37589. Tak vidíte, toto jsme tady stavěli. Tak takže vidíte, tady takhle jdeme. Tady je samozřejmě spawn. Tak to tady máme, tady to je zastavené. Tady, jak můžete vidět, dokonce nám tady ukazuje čas. A kdo přijde jako první, tak bude mít admina. No, takže, tak bych vám to tady ukázal. Jo, pardon, já mám trochu lagy. Ale jinak, jak můžete vidět, je tady, když napíšu tak tady vidíte, že tady 73 původní. Tady chat manager, takovýhle věci. Tady je Unifigan, ještě vám ukážu jeden takovou věc. Když si vezmete třeba tady tu matičku, vezmete si vlastně Snowball, tak můžete tou matičkou takhle a to je plugin Unifigan, kde by si někdo chtěl zastřílet. Takže jak už jsem řekl, tenhle první bude admina, potom schází i buildery, helpery, no tady máme naši rozhlednu a samozřejmě tento server ještě bude chtít vylepšit, takže na nic nečekejte a přidejte si na známoči a to bude asi tak všechno. No, jo, ještě jsem vám chtěl něco říct, že si tady můžete zakoupit VIP a že tento server je na verzi 1.5. Takže to bude všechno a čau.